Dobrý den. Já bych chtěl především poděkovat za pozvání na toto setkání. Já to považuji za část naší profesní činnosti v rámci práce s veřejností. Byl jsem požádán, abych hovořil něco o vývoji města Kolína v Německu. Kolín nad Rýnem patří k 5 největším městům v Německu. Dneska čítá asi 1 milion 150 tisíc až 200 tisíc. Jenomže není možno jenom vidět toto číslo, nýbrž je to velice hustě osídlené území, asi 25 kilometrů od Kolína je Bonn, který má kolem 400 tisíc, a Düsseldorf, který má 650 tisíc. Navíc ještě ve vzdálenosti 100 kilometrů je takzvaný Ruhrgebiet, což je velice silně osídlená průmyslová oblast. Kolín je zasazen, byl založen má dlouhou tradici. Jeho osídlení začalo začátkem našeho letopočtu, to znamená, že je teďko 2000 let starý. Bylo založený Římanama jako nejsevernější osídlení. Bylo založený, můžeme dát ten první obrázek, bylo založený vojenským stylem, to znamená svým způsobem na čtvercovém půdoryse, jak se to mačká, to je to zelený, jo. Aha, ten původní půdorys je asi takový to, byl chráněn hradbami, asi 4 kilometry dlouhými, mělo 19 východů z tohoto území a chráněný řekou. Toto se pak z toho zbylo v podstatě jenom jedna z toho římského půdorysu zbyla jenom jedna osa veřejného prostoru, jinak se ve středu jako půdorys města zcela změnil. Město prodělalo několik okupačních vln. Nejdřív obsadili město Frankové, pak za francouzské revoluce se odštěpci dostali taky do Kolína a řádili tam. Pak tam řádil pan Napoleon, když se zastavil na cestě na východ a vypálil tam, co se dalo, kostely, což mu do dneška nemůžou zapomenout. No a potom samozřejmě byl taky veliký vliv Pruska na toto město. Ta římská plocha se rozšířila v 10., 8. až 10. století až do těchto, k těmto hradbám, které se potom mezi 10. až 12. stoletím prorazily, protože to město expandovalo ven, hradby se zbouraly, použili se na stavební materiál a Kolín se stal tak jako takovým jakýmsi obchodním a kulturním centrem spodního Porýní. Tyto 1160 se samozřejmě přivezli z Itálie ostatky tří králů, které jsou umístěny do dneška v katedrále, takže nechci to teda přikládat, ale město je velice církevně motivovaný, hlavně katolickou církví. V polovici 18. století přišel další požadavek rozšířit město. To bych prosil o ten další obrázek. A to je, toto jsou ty původní hradby. A toto je takzvané, to znamená, toto je staré město a k tomu starému městu přibyla tato plocha, které se říká Nové město. Byla na to 1880 vypsaná soutěž, kterou vyhrál architekt Štuben a jeho plán byl prezentován formou
uličních čar, které tvořily bloky, ale jenom vnější kanty určovaly. Za touto zástavbou postavili Prusové takzvaný ochranný val. Zároveň demonstrovali, můžu ještě další obrázek, zároveň nastaly dvě tendence, a sice na pravé straně Rýna jsou dvě čtvrti, dvě osídlení, to je Deutz a Milhain, to byly samostatná města. Ty v rámci pozemkové reformy připadly k městu a zároveň v této době, to znamená polovici 18. století, Prusko demonstrovalo svoji nadřazenost průmyslovou, zavedlo železnici a demonstrativně udělalo železniční most proti katolické katedrále, přesně na osu zákristie. Na Češi netroufali do té katedrály vlézt a přesně před ní to uhnuli. Takže je hlavní nádraží přímo u katedrály. Mluví se volně tak, že ten provoz železnice, je to železniční úzel, je tak silný, že se říká, že když se přestupuje na nádraží v Kolíně, tak se mezi přestupem dá dojít na záchod a navštívit mnoho muzeí, které tam jsou. Tak to bylo asi do druhé světové války. Samozřejmě druhá světová válka poznamenala toto město strašně. Zaprvé bylo střed města z 90% zbombardován. Bylo na město vrženo 1,5 milionu bomb a 1000 letadel se na tom podílelo. To znamená, že ta první fáze po válce byla především vyklizující. Pracovalo se hned po válce asi srovnatelně s takzvaným směrným územním plánem, který působil v Praze. To znamená, že tak přibližně se stavělo, nebylo podle uliční čáry, částečně se pracovalo s regulačníma plánama jako kontroly, jakési kontroly magistrátem nebo správy města. V roce 58 byl první takzvaný stavební řád ustanoven, ale velice primitivní. V 65. roce samozřejmě, že ještě doplním, že i plánování nacistů mělo na vývoj tohoto na střed města vliv, takže byl navrhnut jakýsi kříž, to znamená, že tam existuje severojižní magistrála, a existuje východní a západní osa. To tvoří ve středu města jakýsi kříž, který byl bohužel realizován až po válce a velice zatěžuje střed města dopravou. V polovici 60. let byl ustanoven první spolkový zákon. Kolín leží v jedné ze 16 federálních zemí Spolkové republiky, má tedy 19,5 milionu. Před sjednocením Německa bylo to takový dost velký centrum, protože Bonn byl hlavní město, Düsseldorf byl hlavní město federální země a Kolín plnil funkci nepsaného kulturního centra této republiky. Velký zlom nastal v polovici 70. let. To nastalo velice významné období, myslím si, že 25-leté, kdy byl doplněn spolkový stavební řád, byl doplněn o zákon o emisích a dále bylo vypracována jakási legenda, jak zacházet a zastavovat pozemkový fond. To je celá škála symbolů, která je písemně formulovaná a dále je graficky symbolama i barevně.
To byl v těch polovici 70. letech, ovšem vznikla taky velká vzpoura na dvou úrovních, a sice jednak občanská vzpoura proti kapacitám automobilového průmyslu a dokonce i vzpoura uprostřed magistrátu, která v podstatě nebyla dovolená, ale stejně fungovala, protože vznikaly takový pojmy, jako je městská dálnice. Zamýšlelo se kácet aleje stromů, hlavně platány, které jsou velice odolné proti emisím a podobně. V tu dobu vplynuly do zpracování, plánování města nové pojmy. Doposud do poloviny 70. let se to jmenovalo například Úřad pro výstavbu silnic. Od poloviny 70. let po doplnění a novelizací toho spolkového zákona se ten úřad už jmenuje Úřad pro dopravu a její bezpečnost. Zrovna tak byl zaveden nebo ustanoven u magistrátu Úřad pro vývoj města, doplněn později pro vývoj a obnovu města. Doposud do poloviny těchto 70. let plnil funkci plánování a kontroly výstavy města Úřad pro plánování města. Ta novelizace spolkového zákoníka, stavebního zákoníka, taky udala určitý směr, jak se bude dál pokračovat se zpracováním územního plánu. Územní plán se v Kolíně nad Rýnem zpracovával 10 let a nikam to nevedlo. Bylo to veliký jako A3, byla to šílená bichle, do které se nikdo nepodíval a nedalo se to vůbec nosit. Bylo to asi tak na 5 doktorátů. Ale investoři, kteří přišli do Kolína, chtěli třeba firma Sony, tak se v tom vůbec nevyznali a řekli, že to je pro ně složitý a šli do Belgie. Takže starosta města byl donucen tedy řešit toto a ustanovil zvláštní komisi, což se stalo u magistrátu Kolína. Několikrát, že vyčlenil, Kolín měl 22 tisíc zaměstnanců, nyní jich má 16,5 a vyčlenil tedy utvořil zvláštní komisi, vybral to z těch 22 tisíc zaměstnanců a pověřil, aby zpracoval územní plán. Nejdříve teda pověřil ten úřad pro vývoj města, aby vypracoval koncept města. Ten koncept města byla v podstatě jakási globální analýza situace města, z které se odvodila práce na územním plánu. Ten územní plán vypracování trval 2 roky, pak byl schválen. Teď má existenci 30 let, za 15 let nastalo 65 změn, k dnešnímu dni je to 191 změn. Územní plán samozřejmě dal předpoklady. Zaprvé bylo dohodnuto, že územní plán se bude dělat v měřítku 1:25,000. Podklad byl plán 2500 změněný. A sice mělo to taky praktické důvody. Hodně se diskutovalo o tom, že práce s veřejností se nemá dělat, když je fotbal. A potom podklady pro zastupitelstvo a jiné mají být tak veliké, aby se vešly do tašky, protože jinak to nikdo nenosí. Ten územní plán 25 tisícina je samozřejmě, která se dá vzít pod paždí. Můžeme dál jít. Tadyhle to je letecký snímek dnešního Kolína, asi jak se rozšířil. V polovici
Po válce byla řeka Rýn adoptovaná do středu města. Tím pádem jsem střed města z levého břehu rozšířil i na pravou stranu. Je typický pro ten levou stranu, skrze ty opevnění, že to tvoří jakýsi segment, jakýsi půlkruh a ten se neustále rozšiřuje a je doplněn, teda z tohoto centra se vyjíždí radiálami ven, na sever, na jih, na západ. Tenhle ten systém se neustále opakuje až do dálničního okruhu. Zapomněl jsem ještě říct, že před válkou sehrál dost velkou roli pan Konrad Adenauer, který se stal starostou a ty opevnění pruský z města vyhodil a udělal z toho zelený pás okolo Kolína, kterému se dneska říká plíce města. Adenauer se potom taky mimochodem má za sebou takovou historii, že když přišli nacisti, tak zavřel radnici, vzal si klíč a zmizel a nikdo nevěděl, kde a schoval se někde do kláštera, až po válce potom vylez z té krypty. To je jenom na okraj, ale on se potom stal i starostou po válce a ovlivnil dál dění města, a sice existenci dvou mostů. To je tento most a tento most, což samozřejmě přineslo dost značné zásahy do substance města. Po schválení územního plánu nastala velká řada dílčích projektů. Byl to celkový koncept dopravy, ten územní plán, co se týká dopravy, tak zpravodajsky naznačuje jenom hlavní dopravní tahy, nikoli v obslužné komunikace. Potom úkolem územního plánu město si vytyčilo následující priority. A sice, protože blízko 10 kilometrů od města je velké centrum průmyslové, a to je Leverkusen, to je gigantická fabrika chemická, a na druhé straně je Wesseling, kde jsou velké rafinérie. Tyto oba podniky zaměstnávají tisíce lidí. To je jedna věc. Čili město došlo k závěru, že odstraní ty nejtěžší, největší výrobní zóny na kraji města. Mohl bych dát ten územní plán možná. To znamená, toto je na okraji města fabrika Fordu, kde je zaměstnáno mimochodem 40 tisíc tureckých spoluobčanů a na jihu. To je přístav nákladní. To znamená, že byla snaha všechny větší podniky ze středu města odstranit a těžiště. Další prioritou bylo zmenšit železniční plochy na minimum a dalším úkolem bylo z města skrze svoji tradici udělat hlavně město pro bydlení. Čili ty úkoly potom schválení územního plánu byly celkový koncept dopravy, krajinářský a ekologický plán, plán pro vývoj středu města, koncept zlepšení životního prostředí, program bydlení, obnova městských částí, regulační územní zákon pod pobřeží řeky a program zkvalitnění oblasti pro bydlení. Tyto programy běžely paralelně, hlavně v oblasti dopravy. Na všechny tyhle ty programy se musel magistrát města Kolína konstituovat zvláštní skupiny pracovní, vyčleněný z hierarchie, protože uvnitř správy města nastaly velké konflikty mezi urbanisty, architekty a dopravními specialisty. To byl krvavý boj, protože na jedné straně byl tlak něco provádět, změnit
veřejný prostor, změnit proporce veřejného prostoru. A na druhé straně jsme byli ubiti stovkami paragrafů z dopravní oblasti. To se dostalo až k ministrovi. Ministr teda požádal oba sektory, to je urbanisticko-architektský a dopravní, aby vypracovali svoji představu, jak by se dál mělo pracovat s veřejným prostorem, ale ani tam nedošlo k žádné shodě. Tak se pokusil ustanovit společnou komisi, to taky nefungovalo. Takže výsledek byl ten, že se požádalo Výzkumný ústav dopravy, aby přezkoumal ty možnosti změn proporcí uvnitř města. Na tom pracovala i Vysoká škola jedna. To samozřejmě nebyl žádný paragraf nebo zákon, a tak se našla klička tak, že to bylo doporučení. A když to doporučení schválilo zastupitelstvo města, tak v podstatě byl ten zákon odměkčen a mohlo se s tím pracovat. To samozřejmě ještě neznamenalo, že nastal mír. Na místě byly, tam nastala ta velká síla práce s veřejností. Například teda chci uvést pár příkladů. Majitelé sítí nechtěli samozřejmě, aby se na jejich sítě stavěly jakékoliv vegetace, to znamená strom. To byly velký boje, nakonec se vymyslel nějaký systém folií a podobně. Další, každý chtěl strom, ale ne před svým domem. A potom byl další boj s tím, že s dopravními podnikami. Ty jako nechtěli ustoupit, protože se cítili pánami ve veřejném prostoru. Tak to dopadlo tak takový situaci, že jsme se sešli venku a každý dostal křídu, zástupce města, a nakreslil své rádiuse a dopravní podnik taky. A pak jsme požádali jednoho řidiče dopravních podniků, aby to projel, podle kterého rádia jel, samozřejmě zaplať pán Bůh, podle našich nakreslených líní, a tím to vzniklo. Já myslím, že teď je od 80. let uteklo dost času a i ty dopravní inženýři pochopili, že se veřejný prostor ve městě jako mění. To je jedna věc. Druhá věc je, že ten územní plán byl udělaný poněkud volně. Ta 25 neznamená, nedělá žádnou výpověď o hranicích pozemků, to nejde v tomto měřítku. To je jedna věc. A druhá věc je volno, trošku ten územní plán je poněkud volný, protože se zakalkuloval pohyb života. Ten územní plán není žádná statická záležitost. Nýbrž prostě i rozvojem techniky se dali do pohybu věci, které, tak například ve středu města jeden čas bylo ohromně intenzivní výstavba kanceláří a podobně. To je teď nadzbytečný, protože ty úřady začínaly šetřit a žádají svoje pracovníky, aby internetem pracovali doma, tím ušetřili za nájem a za elektriku. A tyto prostory se teď mění na bytový sektor, takže v tomhle tom prochází určitá transformace a změny neustále. Proto je ten územní plán, není, jako se plánuje dům, že zásuvka musí být tam, a to prostě nejde. Zvláštní, můžeme dál. To je plán potom dopravy, samozřejmě ten dopravní koncept tady ukazuje jenom hlavní dopravní tahy. Město mělo 13 městských částí, bylo zredukováno na 9 a pro každou čtvrtí je udělaný ještě mimo celkového konceptu detailní koncept,
který dělá výpověď o tom, co s určitými uličními tahy se musí dělat, rozšiřovat, snižovat a podobně. Ten dopravní samozřejmě, dopravní koncept se netýká jenom individuální dopravy, ale i nákladní a hromadní dopravy. Dále byl vypracován plán pro zeleň a ekologii, ten to tady nemám bohužel. A můžeme dál ještě. V rámci, další program byl v rámci regenerace a obnovy města vytyčit nebo stanovit území, ve kterých se tato činnost má provádět. Regenerační území měly tu výhodu, že se chovali striktně podle zákonů a měli dost velké kompetence a pravomoci v jednání, například vyvlastňování pozemků a i sociální struktury kontrolovalo. Začímž to modré, to je obnova města, kde to spíše záleželo na práci s majiteli a výkupu a prodeji opět určitých pozemkových ploch. Tak to byla jedna věc, ty regenerační území jsou momentálně uzavřena, protože taky už po sjednocení Německa není tolik finančních prostředků k dispozici, abych to pravděpodobně řekl. Můžu dál ještě? V těch jednotlivých územích, co se týká přestavění veřejného prostoru, pak úřad pro vývoj města stanovil určitý tahy uliční a veřejný prostor, který se teda má předělávat. My jsme experimentovali s dvouma věcma. V té době se velice intenzivně a dobře pracovalo s památkovou péčí. Takže když jsme získali od zemské vlády finanční prostředky, tak v uličních tazích, kde bylo mnoho struktury stavební pod památkovou péčí, tak se investovalo do rekonstrukce těch památkových objektů. Načež ty obyvatelé začali říkat, no jo, ty domy jsou tak pěkný a ten veřejný prostor je hnusný, něco s tím udělejte. Tak v jiných uličních tazích jsme to obrátili. Udělali jsme nejdřív, přestavili veřejný prostor, změnili proporce pohybu v tomto prostoru. Ty lidi sami viděli, že ty domy jsou hrozný, tak to začali na vlastní peníze opravovat. To teďko neběží, to trvalo asi 25 let, tuhle tu věc. Ten výběr těch silničních tahů nebo prostoru veřejného měl určitou specifikaci, kterou nám předal ministerstvo federální země, takže to byly přímo vysazené ceny podle standardů. A to samozřejmě dopravní úřad pro silnice a dopravu tohle to vůbec nechtěl, takže musel pan starosta opět vytvořit zvláštní skupinu, dokonce který pronajal plný byt mimo magistrát, aby nedošlo ke konfliktům. A tato skupina byla přímo podřízena panu starostovi. Můžu dál ještě? Důležitá věc byla práce s veřejností. Mě tady tuhle minulý týden někdo říkal, že to tady v Čechách neexistuje. No tak samozřejmě ten, kdo dal ty peníze, to znamená, nebo z velké části dal peníze, to byla federální vláda, tak si vyžádala dva body, fixní body. A sice z této sumy se 3,5% peněz musí dát na práci s veřejností. To znamená, že jsme vytiskli určité informační brožury, které vám ještě za chvíli ukážu, a ty třeba v tom projektu jednotlivé ulice se hodil do každé schránky. To je jedna věc. A druhá věc je, že jsme měli samozřejmě udělat zkušenost, že na zastupitelství, kde jsme s tím začali, tak nikdo nešel. Tak jsme to přenesli třeba do školy.
tak jsme seděli na pódiu a oni nám koukali na ponožky a taky to nefungovalo. Tak jsme si koupili tapetovací stůl a kafe a deštník a šli jsme ven na to náměstí třeba, který jsme chtěli představit. A tam se mluvilo z očí do očí a potom to nějak začalo fungovat. Z toho se udělal protokol a předal se tedy ke schválení zastupitelstvu. Tak to je ukázka z takovéto akce. Většinou se bylo až 10 lidí, kteří teda se psali dohromady společný protokol. Můžu dál potom. No to je jeden příklad, jak samozřejmě mnohdy jsme museli, ta práce s veřejností vyžaduje trpělivost a nenechat se vyprovokovat, protože samozřejmě je celá skála lidí, která vás napadá a nevím co, takže jsme museli třeba vést do nákladního auta, ukázat mu, že se dá jet se taky takhle, anebo bylo tisíce příkladů, že se nedá zajet do garáže, tak jsme museli vyjet ven a sednout si za auto, volit se a ukázat jim, že to jde. To prostě bylo, samozřejmě, že člověk protestuje proti každý změně, každý novum, než si na to zvykne. Můžu dál? Důležitým faktorem města tedy po adaptaci byla řeka Rýn, ta je asi třikrát velká než Vltava. Je obrovskou obchodní trasou mezi Rotterdamem a Bazilejí. Nedávno jsem četl, že jako byly snahy toto udělat z Labe, ale ono to nejde, protože tam je spoustu zdymadel. Takže jsme dostali určitou skupinu, kterou jsem vedl. Bylo to taky pod vlivem Londýna, protože když se začaly renovovat doky, tak jsme byli vysláni do Londýna, aby jsme tedy studovali, co se s tím děje. Čistila se taky Temže v té době, to byly začátek 70. let. Takže se veškeré přístavní, až na jeden přístavní plochy přemístily na kraj města a konstatovalo se, že pobřeží je důležitou součástí. Samozřejmě ten Rýn byl zregulovaný, takže když roztál sníh v Alpách, ten Rýn tanguje Holandsko, Německo, Francii a Švýcarsko, tak prostě bylo půl středu města v Kolíně zaplaveno. Jezdilo se tam na lodičkách, tak to byl velký problém. Momentálně, protože ten Rýn byl prostě zregulovaný a bylo to jak roura, projelo to a nikde se to nemělo možnost rozlít. Momentálně běží obrovský miliardový projekt opět to udělat tak, aby se ten Rýn mohl rozlívat do strany. Na druhou stranu je velký tlak na to, protože řeka je atraktivní věc, jednak je volná a po druhý se tam něco pořád děje, teče voda a jezdí tam lodě, takže je velký tlak stavět u toho pobřeží. Samozřejmě, že po těch záplavách ministerstvo zakázalo jakékoliv další investice v tomto oboru. Aha, no jo, tak já musím skončit. Tak o tom by se dalo mnoho říct, tak to bych se ještě chtěl zmínit, že tedy je momentálně správa města zpracovává takzvanou integrovanou prostorovou analýzu pro jednotlivé čtvrti. To znamená, že tam jde v měřítku 1:10 000 do detailu, kde se hlavně pracuje nejenom v rámci té čtvrti, ale přezkoumávají se přirozené a umělé bariéry. Umělá bariéra je železnice a dálnice, přirozená je například zemědělská půda. Co s tím a jaké ty vztahy uvnitř to? To ukazuje, to je příklad informační brožury pro obyvatele v tom místě, kde se tato věc dělá, má realizovat. To je plocha před nádražím, která byla skladiště a se předělávala. Můžeme klidně dál. To je pro vás tak ukázka změn těch ploch před tím nádražím. Klidně dál ještě.
Toto je taky ukázka jednoho náměstí, zlepšení životního prostředí okolí. Tam vedla ta silnice veprostřed, tak jsme ji přitáhli k jedné straně, zmenšili profil a udělali místo, kde se dá sedět, je tam kašna a podobně. Takhle se sukcesivně místo od místa snaží se to zličtit, jestli to chcete to slovo použít. Toto je jeden detail, kterým s tímto samozřejmě úřad pro výstavbu silnic měl velký kontakt s betonovou industrií, tak to jsme teda napadli, takže jsem si koupil krumpáč a odkopal jsem kus asfaltu a zjistil jsem, že pod asfaltem je všude krásný čedič, no tak jsme to vyvěděli. Načež to musím ještě říct jeden vtip, že totiž to samozřejmě protestovali, protože každý rád jezdí pohodlně po asfaltu, takže jeden z velice významných politiků přijel na kole a vzadu, co má na nákup takový ten košík, tak to udělal tak nízký, naplnil to vajíčkama, a prostě jel strašnou rychlostí přes tenhle ten hůbl, protože my jsme protestovali proti těm gumovým prahům a proti těm připínáčkům, který se takhle dělají. No a samozřejmě, že mu vyskakovali z toho vajíčka a to teda potom roznášel po politickém prostoru, než se to uklidnilo. A dál. Mimo, to je ukázka toho, tý analýzy prostorový pro jednotlivý čtvrtí, k těm detailům vám bohužel nemůžu nic říct, abych chtěl ještě říct, že tato analýza prostorová se dělá pro těch 8 čtvrtí, ale pořád se chodí okolo horký kaše, okolo středu města. To prostě není udělaný, to je jedna věc. Spolkový minister to teď napsal, vypracovalo návrh bílé knihy, která má sloužit k diskuzi v Německu, jakou funkci a jakou vizi mají mít středy města v Německu. Protože k té dohodě město samo zpracovalo dvakrát koncept pro střed města. Jednou to bylo pod vlivem velice dopravního tlaku dopraváku. Ta druhá verze byla zase pod tlakem geografů. A proto se průmyslová a hospodářská komora v Kolíně rozhodla k jiné akci, prosadila, aby analyzoval střed města někdo nezávislý mimo vliv v městě samém. Takže to byl pan Špér, který udělal masterplán, vy jste se zmínil o masterplánu v Anglii nebo v Londýně, tak to je teda jeden z, existují ty masterplány, zatím dva v Hamburku pro Hafen City, pro přístavní město a pro ten Kolín. On pracoval, pan Špér, se vycházel z toho, z té zástavby nového města, takže jenom, to klidně můžete i dál, poukázal na určitý prostory, které potřebují do budoucna zpracovat nebo přeměnu. To jsou jedno, to je například velice potentní plocha na druhé straně, to je, tento přístav je hotový, po 30 letech, s tím jsem začal v 70. letech, ten je teďko hotový a mezi těma dvouma mostama je Rýnská zahrada, na to byla taky soutěž a bude se sukcesivně pokračovat dál. Na pravé straně Rýna přístav teprve čeká na prozkoumání. On, Špér, jak říkám, se velice inspiroval, nebo určitě to je viditelný z toho nového města, co dělal ten Štuben, to je tohleto, a charakterizoval určitý prostory, který prostě přes potřebují změny a zároveň se zabýval, jak asi mají vypadat ty bulvární tahy se zelení a podobně, klidně dál ještě. Takže tady je ukázka, třeba toto plánoval koncem 19. století ten Štuben. Takhle to si představuje město,
A toto je od pana Špéra ukázka, jako změna těch ploch. To pokračuje po ringu a že se z tohoto veřejného prostoru ten prostředek toho náměstí má zkultivovat, jestli to tak můžu říct. Potom dál. Tady tento, to je dnešní situace. To šedivý, to je všecko dopravní plocha. To je příšerný. A takhle to asi by mělo, na to byla vypsaná soutěž, a na takhle by to asi mělo vypadat. No dál. To je dnešní letecký snímek Kolína. Samozřejmě, že město je postaveno, ale samozřejmě, že má spoustu deficitů, které byly způsobeny druhou světovou válkou. Já bych chtěl, tady vidíte přesně to nádraží, jak to uhnuli ty prušáci, že si netroufali tam vlézt. Byl vypracovaný městem koncept výškové zástavby, který v politickém prostoru ale nikdy nebyl schválený. Takže, ale ve středu města žádný výškový dům není. Tohle to postavil, to je to jediný mimo centrum. A tohle to je nový dům, to je kontrolní centrum vzdušného prostoru střední Evropy. Chtěli vedle toho stavět ještě další, no a to zasáhlo UNESCO, který to zabrzdilo a vůči domu, protože ta katedrála, ta je vidět 40 km od Kolína a dominuje celému tomu regionu. To je asi všecko, ono by se dalo povídat ještě asi půl dne. Děkuji za pozornost.